Trup ženy, 25 až 30 let, střední postava, váha kolem 60 kg. Bez hlavy a končetí. Já jsem chtěl jenom podotknout, že my tři jsme už leracos viděli. Ale něco takového jsem opravdu neviděl. Co když tady teď máme nějakou novou bestii? Kde je vaše žena? Zdrhla, no. To je přece jasný. Já ho chytím za to děloční. 30 případů Majora Zemana. V sobotu o 20.30 na Tajto.